když zapilují na tom rozjíždění, tak bude jenom moc opravdu řídit auto. A mě to pak neukazuje mámě, že jsem řídil auto. Jeď, neboj se. Možná vás to překvapí, ale tentokrát offroadí můj syn Péťa. Můžeš si trošku víc jako se mnou tu stranu, než si tam vlazit v tom. Máme až na silnici dojde. Já ze zkušeností z té hry s kamionama radši jezdím víc vlevo. Tak se kutněte na mě, skutečně neřídím, jo. Zabrzdí si, to je ten vprostřed, ne, brzdí se tou plyn, nohou co, sešlapuješ plyn. Levá noha je pouze na spojku, tady pojedeš doprava, jeď dál. Dob, jeď, nebrzdí. Tady na cestu jeď. Na cestu. Na cestu. Se budeme muset rozbít, no. Ne, tady zastavíš se, tady už jezdí auta. Spojku, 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 levá, zmáčknout levou, zmáčknout dolů a brzdu pravou. Tak, vyřadit doprostřed, než pustí spojku, musíš vyřadit. Takže... Doprostřed, tak, takhle. Tak, dobrý. Výborně. Můžu pustit? Musíš zabrzdit auto, ruční brzdou. Tak, dobrý, vysedáme. Sídačka. Lehčí. Koukej. Řadím pouze, levá je jenom na levý pedál, pravá je na tyhle dva. Zmáčknu spojku, zařadím jeničku. Zmáčknu brzdu, odbrzdím. Pustím brzdu. Teď pomalu pouštím spojku a pomalu přidávám plyn. Já jsem vždycky myslel, že tu spojku musíš pustit, ne? Musíme vyřadit 4x4, protože jsme... Na silnici. Jmenu. Tohle je ta silnice, co o ní mluvili ty Slováci. Taková bezděr ta silnice. Tak ty si mohl přijeli tady někde ze spodu. Tady někdo hodil
10 minutách zkušenosti ježdění s autem jsem zjistil, že to tak lehký není. Jediné, co je těžké, je to tam učit se ovládat ty nohy. Když jezdíš s automatem, tak tu levou nohu úplně zapomeneš. Ty si takhle opřeš a všechno to děláš jedině pravou. Já už budu dospělý, tak všechny auta budou s automatem. Nebudou. Když už auta i sami parkujou. Ty si všechno musí zaplatit, ale. Už jste dorazili do Trsy?
Volkswagen Golfa je lehčí řídit, když je menší a má menší sílu. To, když neumí řadit, tak ti to zrovna takhle bude skákat jako tady to velký auto. Ale tady mají to Volkswagen Golfa starý nějak moc rádi. Protože se tady vyráběl v licenci. Takovýhle jsem měl červený. Říkám. To je před 20 lety, ale. No, ale je to lepší auto než Felice. Tak Felice je dělaná... Aha, pozor. Sušicko jezero. Cerkovičko poli je taky tam. To nejdájno škola je taky tam. Štěpán poli je, to je ten, to je ten hraniční přechod. Sušicko jezero 13 km. A jdu do té vesnice Trce, nejdu. Tudle no, ta cože je dělána v Felice? A vychází z Golfa. I motor má z Golfa. Do cesty já jsem nevím, ne? Teď mi řekni, kam mám jet. Trsa. 10 kg.
sierku ze šutu. Jo, a co se tam máš? Krásný moch je tamhle spodem. Ne tady, jak se trmácíme my po asfaltu, ale krásně se mohlo je tamhle tím od cestou. No, tak tady jsou žaludky. No, tak kdybychom měli smart. Kdyby zatočit a jdeš? No, jdeš, spíš letíš. Tady ta silnička. Tady. Krásně jedeš spody. Se rozširovalo asi. Nás mokne dneska ještě. Продолжение следует...
se to vyrábí stlačený vzduch a to se připojí zbíječka. Po zbíječku pak tady asi spoutali ty kameny. No ale, já dojedu do té trsy. Se podíváme, kde je aspoň. Pak pojedu tady zpátky. To je asi ta cesta, co jsem myslel. Do té trsy bychom si mohli dát něco na zub. Saudino, tak úplně kolo. Jestli ti zaléhají uši. No, trošku. Asi jo, když mě nechceš.
jsou ty lidi tak jako rozsetý tady v politice. Víš? To je vesnice, to je vesnice.